Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry za Baník Ostrava ve Football Manageru 2021 a vítám vás po našem neúplně slavném a skvělém výkonu v MOL Cupu, kde nás vyřadil na penalty Zlín. Je to pozitivní i negativní. Negativní samozřejmě, protože jsme chtěli v MOL Cupu uspět, dotáhnout to co nejdál, ale pozitivní, když už jsme vypadli, tak aspoň nám to trošku ulehčí v tom, že nebudeme mít tolik zápasů, těch zápasů teď bylo strašně moc a strašně moc jich ještě bude a ten MOL Cup aspoň o pár zápasů méně, hromadili se nám zranění, únava hráčů a začalo to být problematické, takže možná nám to nakonec v konečném důsledku může i pomoci, ale chtěli jsme samozřejmě pokračovat dále. Čeká nás v nejbližších dnech přestupová uzávěrka, ještě máme rozjednány nějaké přestupy, vy jste mi psali nějaké další typy, takže uvidíme, jestli ještě nějaké hráče prodáme nebo koupíme. No a potom se nám blíží relativní pauza, takže je fajn, že si hráči budou moci trošičku odpočinout, i když myslím, že budou lítat někde po reprezentacích, takže kdo ví, kolik toho odpočinku bude. No a čeká nás Liga mistrů, dámy a pánové, čeká nás po pauze první utkání Ligy mistrů a čeká nás Red Bull Salzburg, nebo Rasenballsport Salzburg, jestli chcete, a uvidíme, jak to zvládneme. Doufejme, že do Ligy mistrů vkročíme tou správnou nohou. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky moc každému za podporu, like, jakýkoliv komentář, tipy na hráče, díky všem za sledování a jdeme na to. Před sebou tady vidíte zajímavý přestup, který se právě odehrál. Je to Jirka Pavlenka, který za 340 milionů přestupuje do Itálie, do Neapole. A my si na tom také trošičku zkásnem, protože díky předchozím klauzulím ve smlouvách obdržíme 3,5% z toho přestupu, což jsou pěkné peníze, 12 milionů. A Lučín získá 3 miliony 380 tisíc. No a pozor dámy a pánové, máme tady nějaké aktuality k týmové chemii a nejsou to dobré zprávy. Podpora manažera špatná. Váš výkon v roli manažera na hráče příliš nezapůsobil, někteří z nich by mohli začít zpochybňovat vaše rozhodování. Zdá se, že jsou asi uražení a nasraní, jak jsem je sprdnul a házel jsem po nich v šatně tu láhev. A asi mi to mají za zlé, no, tak budu si je muset opět získat. Atmosféra v kabině je stále dobrá, ale jde do klesa. Hoši, ten MOL Cup nás přece nemůže až tolik rozhodit. Jinak to není tak špatné, ty vole, dostali jsme se do Ligy mistrů. Tohle není úplně příjemné, dámy a pánové, protože máme stále ještě rozjednané nějaké přestupy a už nyní musíme potvrdit, bohužel, registraci pro základní skupinu Ligy mistrů. Přidám tam tedy Havlíka a Lazetiče a jsme na maximum 25 hráčů. Ještě někteří budou určitě brblat, některé registrovat nemusíme, protože splňují určité věkové požadavky. Šmiga třeba, Nevřela a tak dále, ti tam mohou nastoupit do zápasu Ligy mistrů, i když nebudou v té registraci. Ale některé budeme muset vynechat a nebude tam třeba Holzer nebo Šatka, takže uvidíme. No a rozbroje a problémy v klubu pokračují. Do médií se dostávají nějaké informace, že jsem se údajně pohádal s Klimentem, a který bude chtít odejít z klubu. A mnoho z hráčů, včetně kapitána Stronatyho, se přiklonili na stranu svého spoluhráče. A Petr Moriak nebude mít klidné spaní z tohoto problému. No, hoši, proberu to s nima, ale nemyslím si úplně, že to pomůže, protože většinou tyhle debaty končí špatně. Bylo mi řečeno, že máte nějaké obavy ze způsobu, jak jsem jednal s Klimentem. Neregistroval jsem ho pro Ligu mistrů, protože prostě tam máme důležitější hráče, které musím registrovat. Někteří hráči si myslí, že se Jan dočkal neférového jednání. Proč se tak stalo? Neuvědomil jsem si, že to způsobilo problém, můžu se omluvit a slíbit, že budu přemýšlet nad tím, aby byli všichni spokojeni příště. S hráčem jednám individuálně a myslím si, že zacházení, kterého se dočkal Jan, bylo naprosto v pořádku.
Učinil som rozhodnutí, ktoré považujú za nejlepší pro tým, niektorým z vás sa to nemusí líbiť, ale tak to je a už neunavují řeči na téma Jan Kliment. Poďme nakopnúť židli. Yes, to bych asi měl. Poďme im to slíbiť, že sa pokusím to řešiť inak, alespoň teď je pred dôležitým zápasem Ligy mistrů upokojím, i když pozor. Jo, hoši, dobrý, vyřešeno, spokojen jsem, spokojen s vaší reakcí, doufám, že vy také. Jděte do p***. No, co se nám tady děje mezi přestupy, vypadá to, že Plzeň se nějak rozjíždí. Směrem tam i ven, prodali do Realu Sociedad za 130 mega Marco Giru a opačným směrem za 105 milionů z Ajaxu koupili Eirika Hestada, což je tedy střední záložník nebo pravé křídlo. No, 3 zápasy už za ně odehrál. Nevypadá takhle na první pohled zle, ale nemáme ho plně oskautovaného. Blahopřejeme Drozďákovi k jeho reprezentační premiéře v Ačku, takže vezmeme ho kolem ramen, blahopřejeme. Blahopřejeme, chlape, první start za Českou republiku, očekávám, že tě uvidíme v nároďáku i v příštích letech. Díky, snažil jsem se ze všech sil, abych získal tuhle příležitost. A jsem rozhodnutý hrát za repre znovu, je šťastný, paráda, aspoň někdo. No a dnes o půlnoci tedy přestupová uzávěrka. Stihneme ještě něco vyřešit? Bohužel se stále ještě nedotáhli do úplného konce ty přestupy, které máme rozjednané a už moc času nezbývá. Zde ještě několik vašich tipů z poslední doby. Michal Škvarka, psali jste, že bych na něj měl mrknout a pouvažovat o něm, 30-letý zkušený slovenský záložník, spíše ofenzivní. Ale tam nás momentálně úplně bota netrápí, přesto nevypadá zle a budeme ho skautovat a uvidíme. Dále jste říkali, ať mrknu na Dominika Kružliaka, to je 26-letý slovenský stoper a o něm jsem uvažoval, rozhodoval jsem se především mezi ním a Šatkou a nakonec jsem se rozhodl tedy pro druhého jmenovaného. Kružliak ve Slovanu Bratislava. 183 cm to na stopera není úplně kdo ví jak skvělé, ale výskok a hlavičkování nemá špatné, takže výšku nahrazuje nějakou pružností a mršností. 3 hrávky 10 až 12, Šatka je v tomto lepší a já jsem chtěl nějakého trošku techničtějšího obránce, který bude moci lépe rozehrávat, ale určitě třeba do budoucna stále má dobrý věk, takže kdo ví. No a zde se nám pracuje na skautování jednoho z vašich typů, Ayham Osu, rajně mladý, zajímavý, talentovaný stoper, 22 let, 186 cm, vypadá to, že by nemusel být příliš finančně náročný, ale moc o něm zatím nevíme, takže pracuje se nám na tom, uvidíme. No a chtěli jste, ať opět po čase zase znovu mrknu na Magiciana, na Honzu Mejdra, a ten je momentálně bez angažma, skončil v Hradci Králové a je volný hráč a pojďme se podívat do historie. Vypadá to, že hrával především v Bčku v posledních sezónách, v Ačku jenom tu a tam nějaký zápas. No a v Hradci tedy skončil, nevím, jestli mu prostě jenom vypršela smlouva nebo jestli ho nějak předčasně propustili. A nemáme ho plně oskautovaného, ale tak pokud je k dispozici zdarma, mohli bychom ho třeba podepsat pro Bčko, pokud nebude mít nějaké šílené finanční požadavky a kdo ví, třeba by se časem vypracoval. 27 let už není nejmladší, už to není úplně mladí, ale můžeme to zkusit. Byl by nouzová záloha, tak tomu můžeme splnit, kdyby náhodou. A chce pouze smlouvu na jeden rok, zkusíme to zvednout. Plat nikterak velký, zkusíme to zvednout, aby souhlasil s tím dvouletým kontraktem a můžeme to tam fouknout. A podmínky přijatelné, takže se domluvíme a posílá pro Bčko, určitě se může hodit. No a zde ještě Maxim Kutovoj, což je ruský mladý 21-letý útočník, ale také se nám teprve skautuje a postupně se nám odkrývají nějaké jeho vlastnosti, takže těžko zatím soudit, ale budu skautovat dále, díky za tipy. Posílá pro Slávy Šolt Kalmar za 77 milionů, až možná téměř 100 milionů a z Číny tedy do Evropy, konkrétně tedy do Slavie, tak uvidíme, jak se tam chytí. 14 hodin do konce přestupáku a máme tady rozhodnutí Lubomíra Šatky, který k nám tady přestoupí, souhlasil a za
95 milionů přestoupí k nám a posílí naši obranu, která nebyla v této sezóně úplně 100% jistá. A souhlasíme, přijímáme, vítáme ho u nás. No a stejně jako Šatka se rozhodl i Danek Holzer k návratu do Baníku a toho tady všichni, myslím, uvidí velice, velice rádi. Projde rukama Aničky samozřejmě a vypadá to, že nám dala zelenou, žádné zdravotní problémy nemá. Takže i Holzer se k nám tady na poslední chvíli přidá v den přestupové uzávěrky 52 milionů a je to tam. Dámy a pánové, dostáváme 2 750 000, což je 5% z přestupové částky Daniela Holzera, což byla klauzule, kterou jsme dali do přestupu, když jsme ho do Getafe prodávali. Takže si sami sobě v podstatě vyplatíme 3 mega. To je zajímavé, pěkné. No a Magician k nám také přestoupí. Máme ho tady, můžeme to stvrdit. Další posila pro náš tým. No a ještě bychom mohli stihnout na závěr jedno hostování s obcí. Krajní obránce Alexander Bach, kterou určitě budete znat. A obce by byla 17 milionů. A 100% platu budeme platit v průběhu toho hostování. Ale vypadá to, že bychom se mohli dohodnout a i on sám by chtěl tedy přestoupit. Takže uvidíme, abychom měli pokrytou i tu pravou stranu, i ten pravý kraj úplně. Takže to by mohlo být solidní. Pojďme teda zkusit navrhnout tyto podmínky. Nemám s nima problém. Pravidelný hráč základní sestavy, tam už s tím problém trošku mám, ale slíbit to můžem. Klasika. Takže pojďme to navrhnout a zdá se, že se tedy domluvíme. Takže pohoda. 4 hodiny do konce přestupáku. Přijato. Budeme čekat, než se vše dořeší. A je to tady, můžeme tady přijmout. Takže bez problému. A do konce sezóny přijímáme, je to tam, stihli jsme to. No a dámy a pánové, je to tady, přestupová uzávěrka je za námi, takže ještě jsme byli aktivní na poslední chvíli. Tady největší přestupy v České republice, odešel od nás Areso a Pereira, 430 mega Areso, 140 mega Pereira a Jira odešel z Plzně do Realu Sociedad, nejvíce utrácel tady Baník, ale také jsme nejvíce financí získali. Takže tak, a nejaktivnější Kroměříž, 14 hráčů získali během přestupáku. Drobná tisková konference, vy a Holzer jste se kdysi v Baníku rozešli, proč jste se teď rozhodl ho opět zahrnout do vašich plánů? Jednak se poněkud změnily okolnosti, ale Daniel se hlavně po všech stránkách značně změnil, tak určitě nabral v zahraničí nějaké zkušenosti. Myslím si, že tenkrát to bylo správné rozhodnutí, Daniel teď ale může dokázat, že může být užitečný a já věřím, že ano. To, že se Holzer vrátil na třetí sezónu do týmu Baník Ostrava, je rozhodnutí, o němž se diskutovalo. Myslíte si, že to bude mít pozitivní dopad? Ano, všichni jsme rádi, že je Danek zpátky u nás. Jaká je podle vašeho názoru jeho nejlepší pozice? Já jsem mu slíbil, že bude hrát jako křídlo, ale chci ho nasazovat jako krajního obránce, ale bohužel musím odpovědět. Já nebudu lhát. Prostě krajní obránce a to je pravděpodobně pozice, na kterou se v vašem týmu nejlépe hodí. Purex podepsal k nám teprve nedávno, budu si to muset promyslet. Takže takhle, Holzer udělal podle mnohých krok zpátky, když přestoupil do Baníku. Domníváte se, že má zde lepší šanci uspět? No tak má lepší šanci zahrát si třeba Ligu mistrů. Takže je to skvělý hráč a celé Getafe udělal velkou chybu, že jej prodal. Kdo si chce vsadit, dámy a pánové, kdo si chce vsadit, jsou vypsány kurzy na titul v Lize mistrů, kdo ji vyhraje podle sázkových kanceláří. Favorit je Manchester City, kurz 2,88, potom Barca, United, PSG a Bayern, no a na nás je vypsaný kurz 9000. Takže pokud vsadíte 10 korun a vyhrajeme Ligu mistrů, vyhrajete 90 litrů, takže za zkoušku to stojí, ne? Tak to není moc příjemné. David Valek si připsal premiérový gól za reprezentaci Slovenska, ale bohužel Slovensko s Německem prohrálo 5-2. Zároveň další hráči reprezentovali své země. Pojďme se mrknout, jak to vypadá v Lize národů. Tady je Slovensko, bohužel poslední 4 prohry ze 4 zápasů. To není dobré, Nizozemsko na čele. Česká republika je zde ve skupině s Ukrajinou, Polskem a Bulharskem. 5 bodů a 3. místo pro zatím po 4 zápasech.
No a kurzy na nejlepšího střelce ligy mistrů. Mbappé 2,62, potom Messi, Haaland, Martinez, Lukaku a Lewandowski. Yes! Pozitivní zpráva. Výbor nám oznámil, že plánované rozšíření tréninkových prostor klubu bylo konečně po několika měsících dokončeno. Yes! Danek Holzer má za sebou premiéru, rozehrál se v Bčku. Byla to bitva s Blanskem, remíza 1-1 a šesté místo prozatím pro Bčko. Tady ještě nějaký souhrn takových největších přestupů, které se udály ve Fortuna lize. Takže Areso Pereira víme, Gira také víme, Heštad jsme se také dívali, Randin Teka do Slávie, Stomega, Lubomír Šatka, Martin Rodriguez z Pumas do Sparty, Michal Sáček do Číny za 95 mega, Zolt Kalmar, Mešak Elia do Plzně, Daniel Šmiga, Danek Holzer, Daniel Tetour, Federico Rika ze Sparty i Krejčí do Lícu. OK, tak tam hraje vlastně s Arezem, jsem si ani neuvědomila, nevšimnul. Bujalský z Kyjeva do Sparty, aktivní Sparta i Slavia, některý vidíte. A my tady také samozřejmě nějaké ty nákupy, prodeje. A můžete se to když tak stopnout, pokud vás tady něco vyloženě hodně zaujme. No a zranil se nám Pavel Hruška, zranil si hlavu, když tvrdě dopadl na tréninku na trávní. 3 až 6 dnů bude mimo. No a tady už je, dámy a pánové, pohled na našeho nejbližšího soupeře. Red Bull Salzburg. Kapitán Čičan Stankovič, klíčový hráč Graničaka. Velká naděje Marcel Bode, 17-letý záložník, João Pedro, potom Harry Seferovič v útoku. Je to Franco Servi, tuším. Ano. Castraty, Montiel, Badondiaye, Xhaka, Cabrera, Massina, Gomez a Stefan v bráně. No, nebude to sranda. Zufanat Muenta má nějaký problém, chce si promluvit. Poslední dobou slýchávám nějaké věci, máš nějaké obavy, s čím ti můžu pomoci. Zvažoval jsem, že požádám o lepší smlouvu, ale to, že jste si se mnou přišel promluvit osobně, pro mě hodně znamená, takže si zatím vůbec nelámte hlavu. Díky, šéfe. Tak to má vypadat. Na dámy a pánové, naše juniorka bude také hrát Lize mistrů v té mládežnické Lize mistrů, kterou v minulé sezóně vyhrál Manchester United. Také vstoupí do zápasu se Salzburgem, tak uvidíme. No a pokračuje nám také MOL Cup a zajímavá schoda náhod, protože nedávno se střetli v Lize Pardubice s Olomoucí a hned o pár dnů později v podstatě i v poháru. A jsou to Pardubice, které v přestřelce zvítězili 3-2 a o 2 góly se postaral náš bývalý hráč Ondra Šašinka. Takže gratulace Pardubicím a Honzovi Chládkovi, bohužel pro Sigmu to končí. Sparta porazila Hradec a Viktorka si poradila se s Kasticema. Ale těsně, ale poradil. No a Matias Arezzo pokračuje. 3 zápasy, 3 góly, 1 asistence a pojďme se mrknout, jak je na tom jak je na tom Leeds. Leeds je po 6 zápasech na prvním místě Premier League. 4 výhry, 2 remízy, žádná prohra. Leicester za nimi, United, Chelsea, Newcastle, City a 6. A nejlepší hráč prozatím Erling Haaland a celkově trojice hráčů City, Sterling a Silva. No, tak to je masakr. No dámy a pánové, pokusíme se je překvapit. Vletíme na ně s formací a taktikou, se kterou jsme poměrně dlouho nehráli. A zkusíme těžit z protiútoku, protože oni budou také asi dost presovat. A mohli bychom z toho těžit. Muenta, Šalaj, Kouassi, Drost, Havlík, Jánoš, Graneční, Stronaty, Chaluš, Gumny a Grajf v bráně. Pojďme do boje. Tady to máme. Narvaný stadion, bylo by to skvělé vstoupit do té základní skupiny pozitivně. Bral bych asi remízu, ale výhra by samozřejmě byla velice důležitá. Tady tedy sestava soupeře a samozřejmě bezbodová skupina Liverpool, Lazio, Salzburg a Baníček. Pojďme na to vletět, dámy a pánové, je to tady, držte palce. První akce utkání, 12. minuta. Cabrera na Xhaku a Drost ho obírá o balon. Muenta dobře zpracoval, tam z druhé vlny dobíhá Kouassi, který se žene sám na golmana a posílá míč do sítě, je to tam Jean Kouassi. 1-0 pro Baník, tak jsme využili protiútoku po chybě, skvěle to udělal Drost a ještě lépe Muenta, uvidíme, jestli to bylo
Jo, to bylo promyšlené, nebylo to nějaká náhodná akce. Tušil, že sám situaci těžko tam zpracuje přes toho obránce a zkusil to tam poslat někde do prostoru, kde by mohl Vítku asi a on tam také byl. Teď ale pozor na okamžitou reakci soupeře Castraty a Drost opět blokuje tuhle rozehrávku, tentokrát tam bude Muenta, ale obklíčen dvěma hráči a ti si s tím poradili. Tady ale Gumny, bacha ty vole na ty zpětné přihrávky, oni presují, jsou vytažení. Ty vole, nedělejte mi takové nervy, Muenta proniká, vrací na Kouassiho. Ten byl zastaven a Badundiaye si musí promluvit s rozhodčím. Bude červená karta za skluz oběma nohama a to je vyloučení hnedka ve 14. minutě a to by mohlo být důležité, ale jak na to zareagovat? Pustit se nějak zběsile na ně anebo pokračovat v té naší poklidné hře? Opatrné. Ano, máme teďka převahu, ale zase bychom mohli to vidivočit a počkáme ještě chvíli, než případně navýšíme obrátky a uvidíme, jak se to bude rozvíjet a vyvíjet ten zápas. Cabrera, dlouhatanský out na šaku. Tady opět se snaží vybojovat míč Drost a je to Montiel, který párí a mohl srovnat. Nestalo se. Moc se toho neděje, 1-3 na střeli a blížíme se ke konci poločasu, ale tady pozor, rohový kop. Míč putuje do 16 a tady už bude graneční. Ten pokračuje po lajně. Stále graneční, dobře na Muentu a hlavička končí v náruči Štefena. Máme tu konec poločasu, 51-42 držení míče, 2-3 na střeli. Nic moc akčního se neděje. Pojďme ale se na to mrknout, co bychom s tím mohli udělat. Já myslím, že bychom mohli hrát trošku aktivněji. A tam budeme asi muset střídat. Tam budeme asi muset střídat, i když Janoš dokáže hrát i jako falešné křídlo, když to tady hra bagnutě ukazuje, nebo ten skin to blbě ukazuje. Případně možná... Ne, dámy a pánové, já si myslím, že budeme střídat. Drost s Havlíkem zůstanou na trávníku, ale Janoš půjde dolů a vletí tam Hruška. A nebo teoreticky... Jo. Necháme to takto. A drobné změny tedy na druhý poločas. Ještě pojďme do šatny. A hoši, ukažte fanouškům, že nadarmo neplatili. Asi to nebyly úplně levné stupenky. Jedna změna tedy, u míče tedy Salzburg opět, Masina. Šaka na žluté kartě, Seferovič, na něho budeme muset dávat pozor a tady Montiel vybíhá po křídle, graneční si ho musí pohlídat a to se mu také povedlo, ale bohužel to skončí rohovým kopem. Kaluš a Šalaj nevypadají úplně psychicky nějak v pohodě a tady přetažený míč na zadní tyč a tam byl připravený Grajch. Co teď Gumny vymyslí? Má tady Drozda, ten mu to vrací zpět. Stále Gumny, který proniká. Vyšle tam centr, tečováno, ještě Havlík. Pumpujte to tam do té šestnáctky, Gumny zatím stále po zemi. Havlík zkouší to Suhlu a nebylo to úplně nejhorší. Čelaj má otřesný zápas, ten musí dolů. A nahradí ho Vlado Weiss. Ten je zkušený, věřím, že pomůže. Gumny, nic moc výkon, pojďme ještě ale počkat a pojďme namotivovat Weisse, aspoň trošku třeba. Graneční, takový out, skoro roh, Havlík to tam musí doběhnout a dávat pozor. Havlík pěkně na momentu, teď tam má několik svých spoluhráčů, chtělo to jenom lépe přihrát a Havlík to zkusil z dálky. Tady to Muenta zkazil, obrovská příležitost, dva volní hráči, ale nedokázal přihrát. Graneční na Hrušku, Vlado Weiss, graneční, pošli, pozdě, to už bylo do offsideu. Ještě ale Hruška skvěle, pojď! Ale pozor, Cervi to zblokoval, já jsem myslel, že to byla střela špatná, takže rohový kop. Drost a... Nedopadne to dobře, Havlík musí sprintovat. A
Doběhl to, ale dotkl se toho, nedokázal to ubrzdit. Ká jedna akce za druhou, Stefan na Masínu rozehrávají na krátko. Trošku pod tlakem zmatek a chybička, Gumny toho zkusí využít. Neměl tam vhodný okamžik na přihrávku, Kuasi mu proniká, ale stále dál a... Zase Gumny. Havlík. Volný, ale do prdele, to ne, tohle mi nedělejte, teďka přečíslení, to je špatné, zabíhají tam hráči. Servy a Chaluš zatím dobře, ale servy stále pokračuje a Grajf to lapil Seferovičovi před tlamou. Akce však pokračuje, tady agilní hruška, předává Vajsovi, pojď, potáhni mu to na kraj, ale přenášíme naopak na pravou stranu. Která je zahuštěnější, Kuasi si s tím ale dokázal poradit a Jean Kuasi zvyšuje na 2-0. Tak ještě, že mě Weiss neposlechl a poslal to na pravou stranu, kde Kuasi perfektně individuálně prošel. Tady dobře zpracoval a prošel kolem toho hráče jeden na jednoho a tváří tvář golmanovi nezaváhal. Yes! 2-0. Hranečný. Hruška. Tam je volný Havlík, ale zblokováno a teď pozor, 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 Dineno, 3-2, to je špatné, my se budeme muset trošku stáhnout, ale Chaluš opět skvěle, na trávník nastoupí Švarc, trošku podpoříme tady ten střed zálohy a mírně, mírně se zatáhneme, je to naše třetí a poslední střídání, nemýlím-li se, ne, skutečně už více než třikrát střídat nemůžeme, takže pojďme do akce. Blíží se závěr utkání, Grajf rozehrává na krátko. Chaluš na Gumného. Tady je Kuasi. Vrací zpět. Dobře Gumny. Už mu měl přihrát, nakonec co tam přichází, skvěle pod sebe. Muenta! A skvělý obraný zákrok. 3-0 by bylo asi hotovo. Dineno. Seferovič, také žlutá karta. Dobře proniká, bude z úhlu pálit a... To už snad málem letělo do branky. A tohle už musíme zvládnout. Jsou tady poslední vteřinky utkání. Je to konec. A vítězíme a vstupujeme vítězně do Ligy mistrů. Pomohla nám samozřejmě červená karta soupeře. Už ve 14. minutě hráli hodně ostře. Dalších několik žlutých karet potom ještě nazbírali, ale... Bohužel takový je fotbal a my jsme to zvládli velice dobře. Kuasi 2 góly, Havlík asistence. Tohle je dobrá vzpruha. No a pozor, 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 protože naši junioři také hráli juniorskou ligu mistrů a porazili Salzburg 4-0. 2 góly Jarošík, ještě Rosický a Blaha přidali jednu branku a s Liverpoolem mají po 3 bodech. No a za výhru v základní skupině ligy mistrů 73 milionů do naší kasičky. To jsou pořádné prachy. No tady další zápasy základních skupin, Bayern Dynamo 3-0, Chelsea porazila Marseille, Inter si poradil s Gladbachem, remíza Sevilla a Liverpool v naší skupině doma zvítězil asi dle očekávání proti Laziu 3-1, remíza PSV a PSG a Benfica prohrála s Realem. No a dámy a pánové, krátce po lize mistrů tady máme další důležitý zápas, Slezské derby, tady budeme hrát s Opavou. A samozřejmě dost pozměněná sestava. Lazetič, Šmiga, Hrubý, Valek, Janoš, Havlík, Hocr, Dobrivojevič, Šatka, Bach, čili zahrají si i ti borci, kteří nemohou být registrováni pro Ligu mistrů a Liga pro ně bude teďka to hlavní dějiště. Takže vletíme na ně s Gegenpressem a snad se zadaří. Šmiga není ještě úplně 100% fit, ale pro zápas je k dispozici a když tak ho vystřídáme, během hry jdeme na to. Je to tady Opava versus Baník. Souboj nesměřitelných soupeřů a jdeme na to. Začíná nám pršet a Bach vhazoval tady už ale Havlík u míče a zkouší to z dálky. Ani tentokrát se netrefil, ale první zaměřovací střela Holceru míče. Je paráda vidět ho zpátky. Kombinuje tady se Šmigou, ten ale předává Havlíkovi. Danek nebyl podle mě v offsideu, může pokračovat. Stále Daniel Holzer, pěkné přenesení na Janoše a... Nevím jak, ale nějakým způsobem jsem již dostal do sítě, tam se to odrazil od někoho a je to Hrubý, který nakonec ten balon
zametl do sítě, nebo se to od něj odrazilo. Uvidíme to tady lépe v tom zpomaleném záběru. Skvělý míč od Holstra do 16 na dobíhajícího Jánoše. A to se odrazilo od opavského hráče k Hrubému, který velice pohotově zareagoval a dorazil to do brány. Takže 1-0. Tady znovu Jánoš a ten, chtěl jsem říct, bude určitě střílet, ale ne. A Bach si mohl připsat první branku. Pěkná střela z dálky po zemi, ještě Jánoš. Teďka Opava neví, kde jim hlavy stojí. Tyčka, ještě nějaké odrazy, tak totální chaos ve vápně opavských. A Boleslav mezi tím vede 2-0 Hrubý. Na blížší tyči, ale Fendrich chytá. Holzer, Hrubý, šmiga. A putuje směrem do 16. Valek na Jánoše, z druhé vlny tam byl připravený Bach, ale Jánoš to zkouší sám, až teď teda předává. Pod sebe Jánoš, šmiga. Tak teďka velký tlak, ale chce to přidat další branku, momentálně průběžné 7. místo v tabulce. Dobrijevič, kterému budu navždy říkat Dobrivojevič. Takže má smůlu. Tady to bylo příliš prudké na Lazetiče, to neměl šanci stihnout. Co s tím udělá Fendrich? Bude to konec akce, nebo se ještě něco bude dít? Dlouho si dává na rozmyšlenou a Dobrijevič, šmiga, poprvé jsem to řekl správně, to jeho jméno, Havlík. A pochopili se šmigou. Lazetič a Valek opět. Šťastný gól, ale je to gól a vedeme 2-0, to jsme potřebovali. Pojďme se na to podívat ještě jednou, protože ani teď si nejsem úplně jistý, cože se to tam všechno odehrálo v té rychlosti. Šmiga na Lazetiče. Tam byl dobrý obranný zákrok a ten hráč se to snažil vyčistit, poslat pryč a odrazil se to k Valkovi. No tak i někdy to štěstí je potřeba. A tady žlutá karta pro Tomislava Stariče. A je to zajímavá standardka, Hrubý umí tyhle situace, když tohle je hodně z úhlu, mohl by to tam ale zkusit zakroutit a... Třetí dorážka, 3-0. Hrubý to tam foukl přímo na golmana, ten s tím měl problémy na brankové čáře, to tak vyrazil a tam byl připravený šmiga. Yes! Havlík, Lazetič ale sám, zkusí tam projít, neprojde, bohužel, naopak je z toho šance pro Opavu. Denkovič v obklíčení našich borců, kteří ho napadají, ale předává Oprutovi, pěkný míč, ještě kombinace, Mondek. Tohle vypadá slibně pro Pavu a moc nechybilo, myslím, že břevno. Hrubý. Další standardka. Šatka mohl z bezprostřední blízkosti překonat golmana Opavy. David Valek zkouší proniknout individuálně. Nedávno střelil svou první branku za slovenskou repre, tady Bach. A Janoš, Valek, šmiga. Tentokrát byl blok dobře postavený a Holce tady v klidu může ten míč doběhnout, ale pozor na záda. Hrubý. 2 minutky se budou nastavovat. Šatka tam znova vletěl. Valek může připravit nějakou akci, ale nepodaří se to a teď pozor na protiútok, ale tady bude připraven náš hráč. Jánoš, nemá teď úplně kam, tady až Šatka. Jánoš, pojďme to přenést a pojďme dopředu ještě, Holcer. Havlík na šmigu, ten pěkně na Lazetiče, ten je sám před golmanem, ale Fendrich bohužel vychytal našeho útočníka. Mondek. Druhý poločas v plném proudu, Šatka uklízí do bezpečí, Lazetič tady může zkusit proniknout, ale bude tam sám, hleda, že by zkoušel spálit z úhlu, snaží se počkat si a bude to penalta, postavil se tam tělem k tomu hráči a ten ho podrazil. Jánoš má zahrávat penaltu, Lazetič. Faulovaný hráč se tak jako říká a traduje, že by neměl proměňovat, ale potřebuje to útočník pro lepší psychickou pohodu. Ten zápas mu nevyšel zatím úplně ideálně, takže pojďme ho tam fouknout a uvidíme. Věřím, že to tam foukne. Tady je Lazetič versus Fendrich. Dlouhý náběh a proměnil chladnokrevně, když golman docela dobře vystihl
ale je to čtvrtý gól a slezské derby zatím jednoznačně pro Baníček. A trochu problémů jim ještě můžeme přidat, protože tady Hrubý předává Havlíkovi a tento zkusí sám Válek. Doráží opět z toho chumlu. 5-0, tak to je totální destrukce. Takový zápas jsme také potřebovali. Stále ty naše jakoby výkony a výsledky kolísají, máme spoustu zápasů. Není to úplně v pohodě, ale teďka ta Liga mistrů nás možná nakopla a tohle by nám mohlo také pomoci. Pěkný míč na Denkoviče, to vypadá nebezpečně. Už jsme se ale stihli vrátit a Šatka také dle rozhodčího se provinil. A je z toho penalta na druhé straně. Nevím, nevím. Grajf skvěle, moc nechybělo, ale bohužel čisté konto to nebude. Filip Tvardžík ještě vykřesává drobou linkou jistřičku naděje, ale on se toho dotkl, bohužel. Denkovič. No a Opava nás začíná drtit, kluci to přestávají zvládat. 2-5 a Divočina právě asi startuje. Podcenili jsme to, děláme prasárny a aby nás to ještě nemrzelo. Ty vole, posrat v derby, vedení 5-0 a ještě to nějak prohrát nebo něco, tak to už by bylo asi na vyhazov. Holzer, na Hrušku. Projde, Janoš. Úplně volná druhá strana, Janoš to zkouší sám, byla to krásná střela, ale zastavila ji branková konstrukce. Ještě Švarc. A Šatka, druhá velká golovka pro něj v tomto zápase, ani tentokrát z toho gól nebude, pouze tedy roh z druhé strany. A prudký míč na Dobrijeviče, ale ten netrefil. Poslední vteřinky utkání, Valek ještě nachází Lazetiče, ten by mohl zvýšit, ale nedokázal vyslat na bránu nějakou prudší střelu. Golman s tím neměl žádný problém, už se předtahuje, Ondra Šašinka opět pálí ostrými. Pardubice zdá se vyhrají nad Zlínem a tady ještě Denkovič může něco vymyslet, ale už nevymyslí vůbec nic, protože je tady konec utkání. Slezské derby je pro Baníček, vítězíme 5-2. S výkonem spokojenost až potom na to podcenění a ztrátu koncentrace, kdy jsme zbytečně dostali 2 góly, ale přesto solidní práce, 2 góly, tedy Valek, potom Šmiga, Lazetič. Hrubý také přispěl, Havlík, Janoš, asistence, celkově myslím slušný výkon, yes. No a tady pohled na tabulku, máme stále dost výrazný deficit v počtu odehraných zápasů, podobně jako třeba Sparta, Slavia nebo Plzeň. Na čele tedy Boleslav, 20 bodů, Slovácko porazilo Bohemku, Pardubice porazili Zlín, Bolka porazila Hradec a my jsme tedy porazili Opavu, druhá Olomouc, třetí Zlín tedy, potom Slovácko, Liberec, Bohemka. No a ta tabulka je taková prostě zvláštní tím, že dost týmů má málo odehraných zápasů díky evropským pohárům a různým přesunům a tak dále. Takže uvidíme. My jsme tady 7., ale máme o několik zápasů méně. Pokud bychom vyhrali zbývající zápasy, tak budeme někde na špici, u špice, takže musíme pokračovat. Debit Šatky, takový skoro debit Holcera a debit Baha. Myslím si, že všichni odvedli slušnou práci. No a ten jeho zápas, ve kterém se tady navrátil do Baníku, je rovnou jubilejní 150. ligový zápas za Baníček. Takže Danek se vrátil v pravý čas. Tady ho máme, dámy a pánové, doufejme, že bude pokračovat v dobrých výkonech a doufejme, že my budeme pokračovat v dobrých výkonech. Čeká nás Lazio Řím, jeden zápas za druhým, takže náročná dřina před námi, ale pro dnešek je to vše, já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, hoďte do komentů, co říkáte na náš vstup do Ligy mistrů, co říkáte na nové posily, co říkáte na některé ty problémy, které tam máme. Vyjádřete se díky každému za názor, za komentář, no a pokud se vám video tedy líbilo, foukněte mu prosím like, díky, díky moc, no a já se loučím, uvidíme se příště, na viděnou, naslyšenou.